a páni, Jan Kraus. Dobrý večer. Děkuji, všichni, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, dobrý večer. S ohromným úžasem jsem zjistil, že je moderní metoda, která vlastně spojuje terapii jako psychoterapeutickou vlastně s fitnessem, a to je kopání děr. Děr a jam, ale já jsem to objevil a pak jsem s úžasem zjistil, že toho je hodně na sociálních sítích, že se to hodně šíří. Prostě kopete jámu. A ty lidi říkají, že se cítí výborně. Psychologové říkají, že to je ohromný, že to spojení s tou zemí je vlastně setkání s vesmírem tak trošku. A některý chtějí ale kopat jako konkrétnější jámy, takže kopou kůlový díry takový. Některý kopou vyloženě jámy a velký fanšmexi ty kopou tunely. Tam u toho tunelu samozřejmě musíte mít pozemek, kde můžete kopat tunel. Ty jámy dělají třeba na pláži, ale ty tunely kopou někde na svý zahradě, kolem svýho domu. A když se jich ptali, jako, co jim to dává kopat tunel, tak říká, že tam na všechno zapomene, což věřím. A že z toho tunelu jde vždycky s lepší náladou, než dovnitř. A já jsem si říkal, já hrozně nerad kopu a vůbec už ne jámy nebo tunely, protože se mi zdá vždycky, že je to pomalu. Ale s ohledem na to, že to je levnější než terapeut a fitness, jak potřeboval něco vykopat kolem chalupy, tak tady nabízím tuhletu léčbu zdarma. Dejte vědět.